Je tady pan Odvárka? Je, to se mi kámen spadl ze srdce. Tak, teď pár roztomilých zprávíček. Výběrová řízení si podnikatele dělali sami, úředníci jen přihlíželi. No, tak úředníci byli rádi, že jim odpadla práce a podnikatele už si to udělali tak, aby sami vyhráli. Gašparovič se loučil se Zemanem, dal mu vyznamenání, dostal boty. Tedy Gašparovič dal vyznamenání Zemanovi a dostal boty a dalekohled prej. Nevím, jestli je to ten pravý kšeft. Doufám, že Slováci to přejdou velkoryse. A pak je tady zajímavá věc. Tady náměstek na ministerstvu financí se šel podívat na nevyužité tiskárny, protože na ministerstvu financí je ten unikát, že má 1300 zaměstnanců, ale tiskáren má 1500. S tím, že ten pan náměstek Wagenknecht se na to šel podívat, když se dočet, že chtějí dalších 200 koupit. Asi, aby měli 1700 a perspektivně 2000. A když se šel podívat na ty tiskárny, tak jak napsal tady na Twitteru, našel dalších 100 nepoužitých notebooků. Takže takhle se hospodaří, dámy a pánové. Čili doufám, že to ministerstvo financí to bude prodávat. Já bych si 20-30 notebooků koupil. Předpokládám, že bez ta korunu jeden. Tak, to by bylo všechno.